Já už jsem slyšel, že to bylo asi zajímavý, no. Co na to říkáte, ty? Přečilo to veškeré očekávání. Aha. V podstatě způsob, jakým se o nás staral Amči, celá jeho rodina, Mníšek a pan Norbu a Skarma, který vlastně s námi byl taky celou dobu, tak byl absolutně neskutečný. Měli jsme možnost bydlet vlastně u templu s Mníškama, vlastně s Amšim, s léčitelem. Hezky. Stravovali jsme se s nima u nich, což bylo úžasné jídlo, bylo úplně báječný. Prostě celkově ta péče, program, jak byl sestavený, jako absolutně vytížený dny. Prostě s tím, že to přijížděli jsme na kurz tibetské medicíny, trošku jsme si říkali, že to bude možná takovýto ala jako ajurveda, to znamená bylinky, ale oni to vlastně pojali přesně tím stylem, jakože tibetská medicína velmi souvisí s léčitelstvím a s buddhismem, takže jsme měli i meditace a základní vlastně uvedení do buddhismu, včetně rituálu, který pro nás vlastně Amši a Mníšky pro nás udělali asi tři rituály v tom malém templu. Výuku jsme měli buď v domě nebo v templu. Potom jsme měli výlet do zahrady v horách, u vozovkách, prostě nádherná louka. Další den jsme zase jeli do dalšího místa v horách. Fascinace tím, že spoustu těch kytek roste u nás nebo v Alpách nebo jinde, že to vlastně známe. Aha. Z velké části. No, jako každý den byl úplně wow, neskutečný. Program byl nabitý a spolupodílili jsme se na vytvoření tibetské medicíny in natura, takže jsme vytvářeli podle těch typologií tibetských medicínů, podle nějakých třech druhů jsme míchali byliny, účastnili jsme se toho vysvětlování míchání těch bylin. Jednou se mi malem podařilo nějaké prudce jedovaté byliny tam dát větší množství, než bylo zdrávo, tak Amči to musel vybírat. Takže bylo to skloubení i tady toho vyloženě vlastními rukami jsme vyráběli tu tibetskou medicínu, pak jsme k tomu měli i nějaké vysvětlování a dokonce Amči byl jako ochotný nám udělat osobní takovou nějakou krátkou analýzu našeho zdravotního stavu, aha, což bylo teda taky super. A pak jsme byli na návštěvě i vlastně u jeho v podstatě kolegy, ale možná i v něčem konkurenta nebo oponenta, kde jsme byli svědky vyloženě nějakých zasvěcených debat, které jsme se samozřejmě neúčastnili, ale všude, kde jsme přišli, tak jsme byli pohoštění svačinou, čajem, program byl překládaný do angličtiny, necítili jsme se ztracení, opečovávání jsme byli a člověk, který je zvyklý cestovat a na mnohem horší třeba podmínky, tak to bylo neuvěřitelně organizované, prostě pro mě luxusní záležitost, opravdu. V tak chudých podmínkách vytvořit takové zázemí jako pro cestovatele, tak nemusí se toho nikdo bát. Může se toho účastnit podle mě každý věkové kategorie. Může se seznámit i natura, i s tou školou Mulbeku, ví, co podporuje, o čem to je. Může se ptát na cokoliv, co ho zajímá, ať ho to zajímá z buddhismu, ať ho to zajímá z tibetské medicíny, ať ho to zajímá z projektu spolupráce s Brontosaurem, o formách té spolupráce, chce poznat hory, chce poznat kulturu, chce poznat i druhou kulturu. Měli jsme možná navštívit ten Kargil, což je zase jakoby islámský svět, může porovnávat, jako super. Opravdu super. Pozná místní stravu, pozná místní lidi, pozná místní hudbu, pozná místní kulturu. Wow. Jako, jeďte, lidé, jeďte prostě do Mulbeku, jeďte do Ladaku, spolupracujte s Brontosaurem v Himalaji. Já hlasuju, jako jo, vážení přátelé. Vážení přátelé, ano. Hezký. Super. Slovy s Amčím do hor, tak on tam pobíhal jako koza, sbíral spoustu různých rostlin, z nich některé, jak jsem říkala, vypadaly, nebo možná i byly podobné jako z toho, co známe v Evropě, spoustu z nich byla jiný. Potom nám je ukazoval, něco nám k ním vyprávěl, přinesl si je domů a vlastně sušil je, ne na sluníčku, ale ve stínu, a aby to bylo všechno rychlejší, tak on má tam svoji takovou lékárnu, ve které už má připravené spoustu rostlin a vlastně preparátů, spoustu z nich je z Ladaku, některý jsou z různých částí Indie, takže on vyráží prostě i do jiných lokací, buď osobně, nebo mu vozí, nebo kupuje někde. A vlastně dělali jsme tři základní léky, protože v rámci tibetské medicíny jsou jakoby tři typologie lidí, které se týkají
vlastně byl wind, phlegm and bile, jakoby vítr, hlen a žluč. A v podstatě ke každému tomu léku se ke každému tomu typu se váže určitý typ léku, jakoby základní. A Amči nám ukázal právě ty tři základní léky výrobu, to znamená, že jsme seděli v kruhu v jeho místnůstce, on snášel prostě ohromné množství bylin, sypal je do misky, pak jsme to mleli, drtili úplně na nejjemnější prášek. Vlastně pracovalo se základníma metodama, to znamená, všechno byly kamenné nástroje, to poslední mletí bylo to ruční, byla tam vlastně i kamenná deska, kamenama se to drhlo, dostali jsme roušku, protože jsme si krásně nafetovali od každého lajku, že než to nadrhneš, tam je spoustu toho prachu z těch rostlin. A bylo to úžasný. Poslední fáze byla, že vlastně to přesýváš ještě přes plátínko, aby to fakt bylo čistý. Do toho tohle s námi absolvoval teda i pan ředitel Norbu, i náš průvodce z Karma, který vlastně se školou spolupracuje, který je bývalý žák školy. A no, bylo to fascinující zážitek. Dneska jsme měli možnost ještě navštívit tady vlastně Dalajlámovo centrum pro tibetskou medicínu, navážali nakonec, kde tyto preparáty, které teda Amči a ty Amčiové vyrábějí si doma, tak oni už se snaží je vyrábět a dávat nějak lisovat do nějakých pilů, když jsme tam viděli. Takže už to má za podpory Dalajlámy má tibetská medicína určitý přesah a snaží se vlastně to zpropagovat, dát o tom vědět, že fakt, že to je nějaká kulturní z kulturního hlediska velmi důležitý fenomén a tím, že je hodně propojený se spirituálním aspektem, tak je, myslím si, hodně těžko jakoby šířitelný. Třeba ajurveda spíš o těch bylinkách a už se zapomíná na spirituální přesah. U tibetské medicíny je to hodně i o rituálech, protože samozřejmě ve chvíli, kdy dokončuje lék, tak u toho prostě zpívá mantry. Je to hodně o tom, že ten člověk je nějakým způsobem pročištěný, meditovaný, že si sám dělá prostě různý typy, říká rituál. Takže není to jen o těch bylinkách. A součástí toho závěrečného té výroby toho léku je, že v podstatě ten Amči, on byl zároveň tedy i mnich, takže on i pronášel nějakou v podstatě tu formuli nad tím konečným lékem, takže to přebral vždycky od nás, tu úplně závěrečnou fázi a jakoby ta spiritualita toho tam byla projevena. A ještě jedna jako celkem důležitá nebo taková zajímavost pro nás je, že ta spolupráce a kooperace těch Amči s tou v uvozovkách moderní západní medicinou je naprosto jakoby samozřejmá, že pacient má možnost, i když třeba je hospitalizován v nemocnici, tak může zavolat svou rodinu a svého Amčiho a může mu přijít jaksi podpořit jeho léčbu do nemocnice. A kolega jsme náhodou narazili na jednu nemocnici, kde se konal i nějaký meeting, který byl odborný ohledně západní medicíny, ale samozřejmě jsme zjistili, že tam vedle ordinace zubní a vyšetřovny a lékárny je i prostě ordinace pro Amčího. Takže toto propojení naprosto jako těch dvou světů v podstatě v dnešní době, jako kdy asi jeden od druhého přebírá zkušenosti a ty informace, tak já si myslím, že u nás ještě nic tak jako volně jako nefunguje. Takže tohle bylo pro nás taky úplně novinka. No. I když jako my dvě jsme jako lajkové, nejsme lékaři, ani jako příliš nepraktikujeme tibetskou medicinu, tak bylo tohle pro nás jako nové. Super. Hezky. No. Určitě zajímavým aspektem bydlení v domě, já nechci říkat v klášteře, protože to je fakt dům, který někdo místní pronajal vlastně mníškám a Amčím, tak s náma bydleli i dvě malé mníšky, které chodí do mulbecké školy. Třetí byla na prázdninách u rodiny, což rozhodně byl zajímavý zážitek, prostě být v kontaktu s těma holčičkama a jejich snaha mluvit anglicky a zapojovat se byla dojemná. Jako je fakt, že nás totálně dostal třeba ten moment, že oni do domu nosí vodu, takže i ty malé holky, každá z nich nesla prostě dva demižony dohromady, jestli 10 kilo vody. Když jsme to zkoušeli míst, tak nám jako se protáhly ruce. Takže třeba tenhle moment vodu, kterou jsme od nich dostávali, tak byla opravdu drahá, protože jsme si ji vážili. A ty malý míšky, ty holčičky byly neskutečně motivovaný a úžasný. Mluvili jsme o nich s panem ředitelem, který si hodně oceňuje to, jakým způsobem naběhli do školy, jak se zapojili, jaké děti vzali, že mají možnost, nebo škola v Mulbeku jim dala možnost, aby žili svůj vlastně měšský život, aby byli ve svém oblečení, aby dělali svý rituály, což státní škola neumožnila. Takže výborný,
krásný projekt a pro nás i tohle setkání bylo hodně výjimečný a nosný. Mě třeba ještě osobně i při tom rozhodování, nebo to ani nebylo rozhodování, já mám pocit, že neumím přesně ani definovat ten moment, kdy jsem se rozhodla pro tu spolupráci s Brontosaury a vůbec s tou školou Mulbecku, ale pamatuju si jeden okamžik, který mě teda oslovil hodně a to bylo prostě to, že už jsem to říkala i panu řediteli, i jsme se o tom bavili, ta iniciativa byla jako z těch místních, že my chceme mít vzdělané děti, my chceme mít školu. Nikdo je nenutil, jako nepřišla zvenčí žádná mezinárodní organizace, která by jako měla nějaký projekt nebo nějaký zájem nebo nějaký plán. Prostě ti místní chtěli mít to vzdělání. A pan Norbu, jak nám ukazoval, od kdy ta škola vlastně funguje, jak byl nadšený o tom, jaké výsledky má, jo, kam to dotáhli žáci, že jsou to lékaři, úředníci v bance, pracovníci v nějakých IT společnostech, inženýři. To bylo úžasné, jako takový ten entuziasmus a to nasazení, to bylo úžasné. Jako to mám pocit, že je jako hodně důležité. Že nepodporujeme něco, co bylo jako něco cizího, ale podporujeme ty místní v té jejich aktivitě a dejme jim pomocnou ruku. Každý má možnost se tím přijet seznámit a může to vidět, ví, co podporuje a je to úžasné. Je to krásná věc. No. To jsem moc rád, jo. Já jsem rád, že jste nadšeně. Ale já bych si nebála chválit, jako opravdu v tomto případě to není pochlebování, ale je to opravdu jako vyjádření uznání. Jo, neumím to teď, jsem opravdu čerstvě, dnes jsme přijeli, takže se mi to všechno honí hlavou. Určitě nějakou zpětnou vazbu, která bude mít hlavu a patu, bych ráda podala, ale teď jsem prostě plná dojmu. Takže to asi tak podle toho vypadá, ale fandím, fakt vám fandím. No. Hezky, to je super, no. Jsem nadšený z vašeho nadšení. Ale říkala jsem panu řediteli, hlavně zdraví, hodně těch dětí nadšených, podporovatelů, patronů a vydrž a stavebně, ať se prostě stavba dokončí. Pan stavby vedoucí, který nás taky některé dny provázel a mluvil i o buddhismu, i o meditaci a podobných věcech, tak ať se mu taky daří a jako fakt, mějte se. Mluvíme hodně o buddhismu, takže pro mě zkušenost jakoby bytí uvnitř komunity buddhistů byla první toho druhu a nesmírně příjemná. Bylo to prostě jak fakt v láskyplné rodině. Nesmírně příjemný zážitek. A ještě tady padlo říká slovo zdraví. Je fakt, že když jsem odjížděla, tak jsem si trošku dělala hlavu s potenciálně vysokohorskou nemocí a co tady může nastat, podobně. V podstatě nikdo z nás tří neměl problém. Aklimatizace proběhla ani nevíme jak. A včetně prostě další i výletů do hor, kdy jsme byli asi 4,5 tisíce metrů vysoko, vlastně jsme to všichni tři dávali, k nám pak zpětně mniška, která nám nesla oběd s námi, říkala, že nevěřila vlastním očím, že obvykle, když tam bere nějaké skupiny, takže jako občas někdo odpadá, takže náš entuziasmus nás prostě pronesl celou tou situací absolutně úžasně a tak jsme si to ve nejlepší kondici užili. No a jak říkala Míša, tak to setkání s tím buddhismem bylo v podstatě úplnou novinkou i pro mě a já jsem jako praktikující křesťanka, ale musím říct, že jako napříč těmi náboženstvími, pokud jde člověku jako o tu lásku toho bližního, o to, aby měl člověk jako rád toho bližního, jako má sám sebe, tak to je v podstatě konej dobro, nedělej to zlo, ty negativní věci, jak nám bylo prostě o tom budu říkáno, tak to samo máme my křesťané, takže tu společnou řeč najdeme i v této rovině, takže to je naprosto úžasné, žádná konfrontace jako není a myslím si, že o tu společnou věc nebo o to dobro, pokud lidem jde, tak najdou společnou řeč. Já jsem vždycky říkala, že ta hudba jako spojuje, ale říkám, že i ta láska, pokud jako motorem je srdce, jsem taky jako tam se pořád nutila tady tyhle myšlenky, tak si myslím, že se lidé jako prostě domluví. No. Další věc, která mě zaujala, je Mulbeck v kontextu toho svého umístění, že v současné době probíhají nějaké nepokoje v Kašmíru, co jsme se právě dozvěděli od pana Norbua a ostatních lidí kolem nás. A uvědomili jsme si, jak ta vesnice, která vlastně je nedaleko od Kargilu, což je islámská lokalita, která
umím být trošku agresivní vůči buddhismu, tak jak ten můbek vlastně je v trošku nevýhodné pozici. A mám i pocit, že celé to nadšení celé té komunity možná jako kdyby bylo navzdor tomu, co se jakoby může dít, nebo toho, v jaké lokaci jsou. A o to víc jim paním. Přijde mi fascinující, že se fakt snaží udržet své kořeny, podpořit je, rozvíjet je. A ta škola je v tom hodně důležitá, ale myslím si, že celá ta komunita, tak jak jsem na některé lidi potkali, poznali, tak je velmi kompaktní. A fascinující pro mě i bylo, že mám zkušenost z jiných projektů tohoto typu, že ty lidi jsou velmi vzdělaní, velmi motivovaní, absolutně mají jasnou hlavu, vědí, co chtějí. A v podstatě vím velmi dobře komunikovat. Pan Norbu je pro mě jako komunikátor jednička s hvězdičkou, možná s 5 hvězdičkama. A takže prostě té komunitě fandím. A myslím si, že naše podpora tomu regionu je velmi důležitá. I z hlediska právě toho umístění a toho, aby se v té lokalitě udržel vlastně ten tradiční tibetský buddhismus, aby oni byli schopní si tam ty své kořeny vlastně ustát. Protože se může stát, že třeba budou muset odejít nebo nějaký změny. Takže o to více vnímala vliv toho týdnější podpory. Samozřejmě, že jde i třeba o tu materiální stránku, jak Míša říkala o tom nošení vody. Tak jako zase trošku musíme si přiznat, že není všecko ideální a není tam všecko úplně snadné. My hovoříme tady s nadšením, ale to, že neteče voda, že nejde elektrický proud, že vám vypnou prostě přívod elektrické energie a přitom se zajišťuje prostě vaření, převažování vody, která není pitná. To jako opravdu tyhle věci nejsou samozřejmostí. A my bychom na to mohli být upozorňováni prostřednictvím i tohoto projektu nebo těchto návštěv, že ne všechno, co materiálního máme, je úplná samozřejmě pro každého. Takže voda, elektřina, přesně, telefony. České telefony nefungují, e-maily nefungují, takže někdy to možná je dobře, ale prostě vrátit se jako k tomu, přiblíží vás to víc k člověku, ke komunikaci s lidma, trošku ty přístroje nechat jako bokem. A někdy se zamysleli nad tím, že ta voda nemusí být každý den, že nemusí být pitná voda, že nemusí být elektrická energie. Takže ještě tady i tu materiální stránku nebo i to prostředí je potřeba jako na to pamatovat. A třeba i tohle na to mohou jít ty finanční prostředky, že se v tom něco zlepší, že se udělají pumpy, že se udělají čerpadla, že se udělají nějaké prostě agregáty a výroba elektrické energie lokálního charakteru třeba. Takže i tady na tom určitě by mohlo být pamatováno v rámci těch projektů a podpory těch lidí z České republiky. Ale zase může být předsudek, že tam, kde neteče voda, kde není elektrika a blablabla, že je nízká životní úroveň nebo lidi nejsou chytří, v podstatě to absolutně neplatí. Potkali jsme maximálně erudovaný, motivovaný, úžasně inspirující lidi. Žádná přímá souvislost mezi tím není. Neexistuje. Možná spíš naopak. Mezi hmotným dostatkem a vzdělaností a inspirací a přístupem lidí není žádná přímá souvislost. Myslím, že to možná i dokonce naopak. Jako. Přesně. Přijde, že když ty lidi fakt má všechno zajištění, se nudí ty jeho, nic se jim nechce. Jako. Žádná televize, jako žádné nějaké prostě videa, DVDčka, já nevím, co všechno. No. Chci se snažit z místních zdrojů. No. Já málo reaguju, protože kdykoliv něco řeknu, tak já tady mám ten mikrofon strašně blízko, že? Takže to nejde odfiltrovat, tak jenom abych to uvedl. Ještě mě zajímá, prosím, jaký bylo to sbírání bylinek? Jak probíhalo sbírání bylinek? No v podstatě to měl ve své dikci pan Amči, takže on si i sebou nosil jako do té přírody nějaký atlas, nějakou knihu a chodil vyloženě prostě v přírodě a sbíral ty byliny. Pak jsme se sesedli a něco opravdu si musel nalistovat a zjistit, jo, tohle jsem našel, tohle je tahle bylina, tahle kytka. A pak jsme jeli teda zpátky potom domů a v autě
jsme měli prostě věnec bylin, které potom spolu s těmi děvčaty, s těmi mníškami jako byly sušeny. Ale my jsme potom zpracovávali už jakoby hotové, nasušené, které měl v takových jakoby ampulích nebo prázdných nějakých dozách. A my jsme pracovali už s těmito bylinami, ale my jsme, abychom to úplně si nějak jako přiblížili, takže my jsme si vždycky každou tu ingredienci jsme si vyfotili, udělali jsme si poznámku, seznám, jsme věděli, kolik těch bylin bude a pak se to dalo vlastně dohromady a pak se ta medicína vyrobila. Takže jaké to vyhodnocení potom doma bude, můžeme si to dohledat. Něco bylo známé, něco bylo hřebíček, kardamon, skořice, co jsme poznali jako Evropani, ale něco bylo naprosto neznámého. Takže buď si to vygooglujeme klasicky, nebo prostřednictvím nějakého atlasu si to zkusíme najít, ale jako bylo to opravdu zajímavé. Někdo, kdo se třeba fakt tady o tu přírodní medicínu zajímá, tak to pro něho je přínos. A ještě bych chtěla nalákat třeba ty lidi, kteří mají zkušenosti třeba s akupresurou, s reflexologií, s baňkováním. Tohle všechno pan Anči dělá. Takže ukázal nám ty základní, jako jak to vypadá, čili jak vypadá to baňkování, jak vypadá ta metoda horkým nebo teplým železem na ta kolem postižených míst. Takže tohle, pokud někoho zajímá nebo to sám praktikuje, tak může si to tady i Natura se s tím seznámit, jak to zase dělají jiní kolegové. Takže i tyto techniky byly zmíněny. Potom vlastně metody toho vyšetřování, jakým způsobem diagnostikuje ten místní Amči. Takže i to bylo potom součástí toho, že nám jako doporučil nějaké pro nás osobně nějaká doporučení a zhodnocení našich zdravotních stavů. Jo, takže to bylo super. Ale na to bychom malo zapomněli, jo? Takže ten, kdo dělá to baňkování, to akupresuru nebo tu reflexologii, takže to je pro něho taky možnost. Mě pobavilo, vlastně první den, nebo jeden den jsme šli na louku nedaleko Mulbeku, já jsem myslela na slova Alice, kterou jsme se potkali s koordinátorky, kterou jsme se potkali před odjezdem do Mulbeku, a která poznamenala něco v tom smyslu, no to jsem zvědavá, kde tam najdete, jaký kytky. Tak nedaleko Mulbeku je úplně nádherná, úžasná louka, kde prostě Amči jenom šel, takhle sbíral, pak jsme sedli k meditaci a já jsem člověk, který vlastně 2 roky praktikuje raw food a hodně mě zajímá taková ta nezávislost toho, že jdu přírodou a prostě se živím. Takže jsme pomeditovali a pak jsme seděli na louce a Amči takhle nám tam sypal kmín do ruky, který jsme jedli. A prostě úplně nádherný kousíček od toho bylo takový skrytý místo pod takovým tajemným stromem, kde dřív praktikoval nějaký starší orákl, který už je tři roky po smrti. A bylo to úžasné. S oráklem jsme se měli setkat, pan Norbu se snažil ho sehnat, ale nedopadlo to. Nicméně já osobně mám k těmhle věcem velikou pokoru, beru to tak, že co má být je. A bylo to spíš, sama pro sebe jsem to měla nastavený, že pokud se s oráklem setkám, je to věc mé zvědavosti a ne opravdové potřeby o sobě něco zjistit. Takže mě to vlastně připadalo trošku neúctivý a moje energie, kterou jsem vysílala, asi byla i v tom smyslu, že to není nutné a že ten člověk zřejmě je potřebný pro jiný lidi. Takže pro mě spíš by bylo zajímavé ho vidět v akci s místníma, než že já jako bioložka, zvědavá bioložka si půjdu nechat něco vyložit, protože mám k tomu respekt. Ale není to úplně můj jakoby krevní skupina, takže orákl pro nás nedoběhl, ačkoliv byl vlastně v programu nabízený, tak pro nás to bylo absolutně v pořádku a i si myslíme, že není úplně účelné a priori nabízet vlastně ho služby v nějakým programu pro cesty a spíš pak na místě to nechat vyvinout, pokud se to sejde. Protože pokud naopak někdo jede a chce, jakože já jedu za tím šamanem a chci ho vidět a teď a hned, šaman takhle nefunguje. Šaman buď přijde nebo nepřijde. A když přijde, tak možná na sebe nechá čekat, anebo zavelí, že za 10 minut mám chvilku čas. A na to teda Evropani nejsou úplně zvyklí, ta pokora tam. Já si myslím, že to je taková otázka i pro mě osobně, jak jsem říkala o tom křesťanství, že tohle je už takové, už trošku jakoby za hranici a mám k tomu velký respekt. Takže opravdu jako nechybělo to a myslím si, že to, pokud ten člověk není v tom nějak jako praktikující nebo nemá o tom větší povědomost, takže o to opravdu nemusí a
programu celému nebo k tomu dění, co jsme zažili, to v žádném případě nechybělo, nebylo to jako ke škodě vůbec, ne, ne. Mně třeba ještě osobně přijde hrozně jako zajímavý a fascinující, je, že ta škola si to vlastně celý vymyslela, jo. No. Já jsem prostě v rámci jednoho telefonu řekl Norbovi, jako, co kdybyste dělali prostě kurz tibetské medicíny, že jo. A on říkal, no, a vymyslel si celý program tak, jako, jaký je. A jako, mně přijde hrozně zajímavý, že jako jenom na základě tohle z toho fakt úplně jednoduchého vstupu jako ode mě. Najednou prostě on tak se jako sflekl, bouchl prostě program, který klapl ze vším všudy. Což ale je teda přijde jako připravený. Hodně ano, dobrý. Jako. Ano, organizátorsky v podstatě. Přístupem lidským a to, že bylo na něm vidět, že je na té akci jakoby osobně zainteresovaný, jo, že nejenom o ten překlad, ale to, že má i vztah, jakože je duchovně založený, že je citlivý a jo, my jsme měli prostě pocit, že je toho součástí. Takže to... První den jsme dostali profesionálně vypracovaný plán všech 7 dní prostě dopředu. Pak průběžně, pokud bylo potřeba dělat nějaké změny, tak to vždycky s náma dopředu konzultovali. Byly věci, které jsme v plánu neměli, třeba Cargill. A vlastně vyjádřili jsme přání, že by nás to zajímalo, takže okamžitě plán byl upravený a prostě up to you, friends. A byli maximálně vstřícní, takže příjemný. A bylo zřejmé, že i ten program ohledně kurzu tibetské medicíny, že dlouho se diskutovali, že nad tím přemýšleli, že to promeditovávali, že v tom opravdu bylo hodně jako jejich energie. A nesnažili se nám nějak z nás vtáhnout zpátky do těch našich podmínek, protože pro mě bylo úžasné ten jeden den, kdy jsme opravdu byli celý den v té přírodě a šli jsme na tu horskou túru, tak úžasně v polovině byl piknik prostě na louce u řeky pod obrovskými horskými štíty a my jsme jedli piknik, prostě jedli jsme to z misek papírových, v novinovém papíře jsme měli oběd rukama a prostě člověk s tou přírodou naprosto senzačně a my jsme se vrátili do dětských let a to bylo tak úžasné, jo? Nemuseli jsme sedět v žádné restauraci, hledat, kde se prostě dá v uvozovkách civilizovaně najíst, ale prostě seděli jsme v pohodě jako u vody a jedli jsme a bylo to naprosto bezvládné, fakt. Takže to byl ještě další zážitek. A kde ta louka konkrétně je? Kam jste teda? Kam jste, já vím, že jste do Sapy jste jeli. Jo, takže vlastně do Sapy a tam jste... No my jsme jeden den jsme byli kousek vlastně u toho Mulbeku. To jsme jeli jenom kousek v podstatě nějakými serpentinami a pak jsme byli jakoby odpoledne tam jako nedaleko Mulbeku. A ten další den to byl v podstatě celodenní akce jako v horách i jako s tou pěší túrou a to bylo u toho Sapy. Takže to byl jeden celý den, opravdu nám i vyšlo počasí, bylo to nádherné. Já jsem se krásně vymáchala v řece ledové, studené, prostě bezvadně. Rychle uschla, protože tady ano. Všechno rychle schne. Krásně všechno schne, suchý vzduch, překorete, vymácháte, ráno oblečete a jdete. Jo, to je na rozdíl od jižních krajů, vys Sri Lanka a jiným kolem tropů, tak opravdu tady se pere někdy dobrý. Na sliznice nosu nebezpečné, ale na sušení prádla bezvadné. Takže tak. To jsou super dojmy, já jsem úplně nadšenej, já to úplně závidím. Já jako, osobně jsem plný dojmu. No, ale když jsem to viděl, jak to plánovali, jo, a co všichni měli, jako, prostě, co tam bylo v tom programu, tak jsem z toho sám byl nadšenej, úplně jsem vám to záviděl. No, a teďka... já už teda jako asi moc mluvím, ale ještě další věc mi teď napadla, že opravdu ta malá skupinka, musím tady za své kolegy říct, že lidsky jsme si tak nějak jako sedli a bylo to určitě výhodou ten malý počet lidí. Možná bychom měli stejně dobré pocity, kdyby nás bylo 10 nebo 20, ale takhle má možnost člověk jako spoustu věcí prodiskutovat, může být pro sebe inspiraci, může mít různé názory na jednu věc, takže my jsme se tak vzájemně doplňovali. Bylo to i pro nás jako účastníky, si myslím, osobní, taková jako ten pobyt,
taková zkušenost jako i osobně a doporučuji opravdu jako třeba fakt ty menší skupinky, že je to lepší, pokud to nejsou dobrovolníci, kde je potřeba vzít jako pevnou silou a jít makat, tak tam je určitě potřeba víc lidí a víc té lidské síly, ale tady na ty...